tu daného nového fanugu, nový videa. Dneska je to takový, takový fádlok narychlo. Plánovaný. Tak. Dneska konečně někomu splním sen. Těm fádlok se zeterem, tak ho tady máme. Tak napumpujem mu. Legendární Zetor 7711. Fuj, stíhám. Se ještě kudu vám běže pro kameru. Kam musím natočit. Když ne, tak aspoň na nějaký krátký video. Tak. Baterky zapnem. Musíme si zapřáhnout 5 tunů. Myslím, že ještě vůbec se zdíle, ani nevím, jestli tam je nafta, kurník. Tak co? Tak jo. Další spánku. To se musí probudit. Hovno. Musí. Tak. Terénní podmínky. Já doufám, že tady nedostrhnu vak jako kolega. To by bylo šikovnější. To vyjde, ne? To vyjde, jo. To je strašný, kdybych se měl poprvý. Taký zvláštní to je. Musíme až se nejezdit po krmení. Musíme na ně opatrně. Nezahřátej. Musíme na ně opatrně. Přes okno vidíme prd. Jako vždycky samozřejmě, ale... Jedeme dál, trošku tam... Chceme si 5 tunů, už tam bagruje. Opatrně, opatrně, au. Už se jdeme do pitku. To je stačí úplně bohatě. Tak. Ještě kusíček. Tak, dovno, snad, tak, zapřáhneme si to hezky, dáme kolík, šup, tak, rychlo spojku, no vzduch taky, zase mi zase. Tak, jestli se mi to podaří, někdy se mi to povede. Někdy ne, ale... Myslím, že by se nám to mohlo půjít, co říkáte? A víš, jo. Tak. Vektor nejlepší, že jo, samozřejmě. Postavil teda, ale uvidíme, počkáme a uvidíme.
moc ještě mokro na poli, tak nechtějí dělat prasečinu. Tak se ještě čeká, co bude dál. Tak je lépe, kdyby přimrzlo, no, ale tohle asi asi jenom kolem 2 stupňů, to je nic. Jdeme to sem. To je krásná hlína, to je škoda dát někam na zavážku. Co pak rozhledem tady po tom kamení tady. Počkej, ještě jsem ještě radši zkontroluji ty, aby to nehudělalo hups. Mám ten, kolik mám. Dalšího fanu, kdo se měl, zdar.